Ahoj holky, takže jsme dneska v Nechtovém studiu u mojí kamarádky Adelky Řezáčové. A budeme dělat nechtiky, aby jsme vám ukázali, jak to chodí jinde, nejenom u mě na stole, ale jak to chodí v Nechtovém studiu. A přišla jsem si udělat krásné nové nechtiky, protože ty moje už jsou šílené. Krásné nechtíky a dneska to nechám plně na ní. Takže tady vidíte moje nechty, kdy jsem je opravdu dobila, měla jsem jenom gel lak, chodila jsem do práce, takže opravdu nechty dostaly za své, ale na to, že to byl gel lak, klobouk dolů, jako vydržel toho hodně. Tady to video je směřované vlastně proto, aby jsme vám ukázali, jak to chodí teda i v jiných nechtových studiích, kdy jsem chtěla si srovnat tu práci, jak to dělá Aďa, jak to dělám já, protože mě to zajímalo samozřejmě. Práci z nechtových studií znám samozřejmě i odjinud, když jsem dříve, než jsem se já začala zajímat o nechty, tak jsem navštěvovala tady ta studia, ale to bylo v době, kdy mě to celkem nezajímalo, když jsem chtěla hezký nechty a nepídila jsem se vlastně po tom, jak by to mělo vypadat nebo co všechno by ty holky měly dělat. A tady to video jsme natočili ještě před koronavirem a už jsme to video jakoby nestihli zveřejnit a nechtěli jsme ho zveřejňovat po domluvě s Adélou, kdy vlastně bychom tady tím způsobem chtěli Adélku zapromovat, protože samozřejmě chodí do práce a po práci vlastně provozuje tady to svoje studio a strašně jí ta práce baví a chtěla by se té práci věnovat naplno, ale nemá ještě takovou klientelu, protože opravdu měla otevřeno krátce. A teď nám to překazilo vlastně koronavirus, kdy studio musela zavřít. Takže bych chtěla tímto apelovat na děvčata, která třeba chodí na nechty, chodí do nějakého salonu, kde jsou třeba zvyklé. Salony teďka budou mít hodně plno, budou mít hodně narváno, takže pokud by se na někoho nedostalo nebo by ten jeho termín byl hodně jakoby vzdálený, tak Adélka říkala, že by velice ráda se ujala i nových oveček, nových zákaznic a velice ráda by se tomu věnovala naplno. Nechtíky dělá opravdu pečlivě, ty její nechtíky mi opravdu vydržely skoro 4 týdny. Aniž by se odchlipovali, odlepovali, gel lak krásně držel, který zvolila. Opravdu ta modeláž byla velice pěkně udělaná, takže můžu říct, že ten, kdo by chtěl zajít k Adélce na nechty, samozřejmě adresu vám necháme pod videem, v úvodu videa máte vlastně celou adresu salonu Adély. Samozřejmě tam máte i telefonní číslo, které je aktuální, které můžete použít, na které můžete volat a můžete se objednat. Samozřejmě nejenom děvčata, které vlastně si třeba sami nedělají nechty, ale i ty děvčata, které si nechty sami dělají, aby viděli, jak to třeba chodí jinde, tak jako já, ze zvědavosti. S Adélkou jsem se domlouvala, říkala, že je klidně ochotná poradit v rámci svých možností, co bude vědět. Takže holky, které máte problém a chtěli byste se zeptat, tak to můžete spojit příjemné s užitečným, můžete podpořit Adélu v tom, aby se teda rozjel ten její vysněný salonek.
a s tím, že vám udělá hezké nechtíky a poradí vám třeba co a jak. Její salon je ve Zlíně, takže vy, co jste z okolí Zlína, nemáte to k ní daleko, klidně zajeďte, podpořte tady tu mladou holku, protože opravdu se velice snaží. Práci má hezkou a jak říkám, vidíte sami, že nechtíky stojí za to, tak se nebojte zavolat. Krásné odpoledne strávené v salonu slečny Adély Řezáčové, kde jsem byla strašně ráda jsem si tento salon našla, protože ta cestička tady k tomu salonu je trošku těžší, ale my jsme vám to natočili všechno. Adélka je strašně šikovná, mám nádherný nechty holky. A kdo bude chtít přijít a poznat Adélu a nechat si od ní udělat krásné nechty, tak určitě přijďte, stojí to za to. Já děkuju a budu se na vás těšit, budu ráda, když přijdete.